Haló! Haló, Bradavice! Startujeme! Londýn! Lamanšský průliv! Paříž! Mnichov! Praha! Most! Horní Jiřetín! Přistáváme! Nazdár! Blíží se čarodějnice a my vás zdravíme, máme pro vás krásnou hodinku. Tohle je naše létající koště a vy jste si nás sem pozvali sem k vám do Horního Jiřetína a do Černic nás, protože já jsem Harry Potter. Já jsem Potter, Fotra, Fotra, Potra, Harryho Potra a tohle je Hermiona. Ahoj, Horní Jiřetíně, a jdeme řádit naplno a žijou čarodějnice.